Mám velikou radost, že mé pozvání na první díl sdílení přijali tři lidé, kterých si velmi vážím a mají za sebou naprosto nadstandardní výsledky a jsou spojení s naším městem. Proto mi dovolte, dámy a pánové, abych vám představil pana profesora Rybku. Pana doktora Stodulku. A pana doktora Macko. Pánové, jak to je, protože o divadle a o hercích a o zaměstnancích divadla vždycky koluje taková ta fáma, že tam všichni neskutečně pijí. Jak je to v nemocnicích? V nemocnici, já myslím, koluje ta fáma, že tam všichni neskutečně pijí kafe. Dovedete vůbec odpovědět na otázku, kolik dětí už jste odrodil, to znamená, kolik případně můžete mít na Facebooku přátel? To nedovedu, ale určitě jsem měl účast ten porodu více než 10 000 dětí. Pane. A ten laser, který vám škvařil to oko, pro upřesnění, je nejrychlejší laser na světě pro tyto oční vady. No, pro operaci těchto očních vad, on na to oko naškvaří za jednu sekundu 750 bodů. A každý ten bod musí naškvařit přesně do daného místa na tom oku, takže on sleduje mikropohyby toho oka, oko se totiž pořád malinko hýbe a každý ten bod musí přijít tam, kam patří, jinak by tady pan ředitel mě nepozval. Překvapilo mě, to bylo další překvapení při mnoha těch měřeních, které jsem absolvoval, že spoustu vašich zaměstnanců nosí brýle. No jo, no. Já jsem si říkal, jestli jsem na dobrém místě. To děláme špatný marketing. Doktorek se vždycky říká ten bílý plášť, mluví se o tom pánu bohu, o tomhletom syndromu. Jaký vy máte pocit, jak s tím bojujete, když porodíte, přivedete na svět dítě, nebo když vrátíte muži, který 50 let neviděl svou ženu zrak. Jaký je to pocit? Jsem teda porodil jenom své dvě děti. Ve spolupráci. Já jsem zrak nevrátil nikomu. Já tady sedím proti světlu a nevidím pořádně na ty, kteří mě poslouchají, že což já mám rád, já bych byl dokonce rád, kdyby se mohli ptát. A druhý handicap je, že pro člověka nebo třetí je ten, že s mým ovlasením, jistě se musím omluvit jako s svým divákům, že jim možná házím prasátka do očí, protože nejhorší je světlo za mnou. Profesore, hrajeme všichni tři fotbal. My jsme se shodli před začátkem, že hrajeme fotbal. Tímto vám mohu slavnostně oznámit, no dobře, že tak na jaro chystáme něco tak nezdraví. Fotbal je nezdravý? No jistě, ti se nevytáhl. Já jsem teď potkal pana před spolkem lékařů kolegu mladýho nohu v gipsu. Tak to mi ale poraďte nějaký sport, který bude zdravý a nehrozí zranění. Tak já například pan Polkov. Tak to jsem se špatně zeptal. Šachy ne, ty jsou strašně nebezpečné. Pánové, kdy jste byli naposledy v divadle? Pane doktore. No tak já jsem tomu naposledy byl velmi blízko. Vy jste mě neodpověděl na mou otázku. Kdy jste byl naposledy ve Zlínském divadle, pokud možná na Zlínském představení? No, pomožme, letos jsme byli. A loni určitě a předloni dvakrát. Takže takhle to se mnou je. Byl naposledy v divadle ve Zlínském. To je otázka. No na minulé premiéře. Teď, jak se vám líbila mimochodem? Upřímně. Byla výborná. Opravdu? Opravdu byla výborná, mě to zaujalo. Herecký výkony na jedničku. Scéna opravdu přitažlivá,
Kdybyste udržel, pane Řítej, tuto úroveň, tak to divadlo musí být úspěšné. Já jsem měl mezi herci spoustu pacientů. My jsme čekali přátel. Lidé se dožívají brzo té cukrovky. Vy to říkáte s takovou radostí. Ono z toho vyplývá, že v zásadě každý váš přítel musí být nutně skoro váš pacient. Pánové, vám ještě jednou veliké díky za to, že jste přišli. Berte prosím jako odměnu, protože pánové vystoupili bez nároku na honorář, prosím berte jako mé díky i to, že pokud kdykoliv budete chtít do divadla, dveře vašeho divadla jsou vám otevřené. Děkujeme.